Tak jo, ahoj všichni, dneska tady máme balíček a když tak pardon, když tady ten exot vedle mě začne řvát, ale já to neovlivním. To je to fakt neovlivním. Budu to jako nějak extra okecávat a můžu to tady rovnou vysypat? Tak jo, tak jen už tady mám viníčku, tak ji to rozbalím. Tak jo, takže to by měl být dopis a já se budu určitě přečíst. Já nevím číst. Pardon. Tak. Ahoj, Leposeď Dživo. Jsem ráda, že ti posílám balík. Jsi ne youtuberka. V balíku máš za prvé dopis, za druhé Leposeď, za třetí doplňky, za čtvrté obrázek a za páté bonus. PS, promiň za chyby, snad se ti bude líbit. Můj YouTube kanál Leposeď Adel, takže je to od Leposeď Adel. Kdyby se náhodou někdo ptal, nebo kdybych to náhodou potřeboval jako do názvu videa. Tak, já jdu teda tady někde najít dvojku. Tak tady jsem teda našla dvojku a jdu to teda rozdělat. Guys, jo, to po dlouhý době jsem normálně mě osud nadělal čivavu. Děkuju, lupa zádel. A potom tady ten králíček, on je jako hrozně roztomilý a já nevím, jestli jsem ještě neměla jako šanci někde pořídit. Takže jen můj první takovýhle králíček. A upřímně řečeno, už mě králíčci celkem chyběli. Takže to bychom měli tady ty čumáky, to je úžasný. Jo? Já si teďka tady občas budu povídat i tady s těmi dvěma exotama, že je rozložovaný. Tak, jdeme na trojku. Tak tady to je jako docela dost. Takže za prvé toto, což teda si jako netroufnu říct, co to je, ale můžu to použít třeba jako šálu. Potom teda máme tady takovýhle hřebínek. Potom originál Leposeď Market. Kachničku do vany. Se mě bude hodit tady pro jednoho mýho exota, že on tam má prostě koupelnu, tyjo, to se má. No tady je teda juice, je. Pardon, když tak se to není zaostřený, ale prostě mi se do teďka hrozně nechce. Tak, potom teda tady asi opalovací krém. Potom teda takováhle houska. Jo, tady se mnou dneska padá, pardon. A čekat. Jasný, potom takovýhle náhrdelník, takhle s otevíratím mušlí. A potom tady takováhle, já přesně nevím jako co to je, teda myslím, že to je, já vím, že to je z Lega, ale já nevím jako z kterého, takže pardon, když tak za to, já se to moc nevyznám. Tak potom teda jdeme čtyřku. A tady máme můj Smile Doga. To je takovýho toho mýho jako upravenýho. Jako povedlo se ti, to musím uznat, jo. A jdeme na, to má být asi pětka, jo, to je ten bonus, dobré. Další miniaturní kočička do sbírky. A potom, pozor, přichází prostě chvíle na napětí. Moje první, úplně první beruška. Jako to já jsem nevěděla, ani nevím, já jsem teda nevěděla, jak jsou teda velký, protože ještě žádná kamarádka jako neměla. Takže jen cupuje, wow. Pardon, já už teďka nemůžu moc vyjadřovat jako nadšení, protože já jsem dost nadšená z těch dvou exotů vedle mě, takže když tak pardon za to, ale prostě úplně díky za tohle balíček. A ještě jedna věc, gumičky a toto. Toto prostě, to je takovej šedorůžový, já nevím, co to je. Ještě taková roztomilá kreaturka. A hrozně chlupá děvčka. Vážens, to by bylo tak nějak jako celý balíček, moc krát za něj děkuju, já už nebudu říkat nic, prostě si představte, co byste chtěla, aby se vám řekla, tak to jsem prostě řekla, já vůbec nevím, zaostři se prosím, děkuji. Tak a to by pro dnešek bylo všechno, doufám, že se vám toto video líbilo, mně se teda líbil balíček, tak já nevím, co dál prostě k tomu říct a ještě vám ukážu moje nové příbuzné, teda příbuzné, polubilící kurňa, že ty už fakt nevíš, co mám. Takže, když tak toto je papík. Já vím, ty jména jsou zandrty, ale prostě mě nějak jako nenapadlo, jak je pojmenovat, no. Tak prostě máme tady ty dva brášky, že jo. A potom tady vedle teda, to je Sans. Viď? No tak já vím, teďka si všichni budete říkat, ježiš, zase Undertale a proč jsem jim dal takovýhle jména. Mně se to k ním prostě hodí a navíc papík je hrozně užvaný, jak ve hře, tak ta Corella, to jsou prostě hrozný užvanci. Fakt normálně, mě dneska normálně zbudil, pěkně v 8 hodin, zařval si a mě prostě zbudil tím.
A navíc to taky mají papouci, tak jako by se mohla pomáhat akci. Ale to jsou první zvířata, o které se budu starat jako povětšinou jenom já, když nebudu někde pryč. A pojmenovala jsem se je taky sama, takže jen pohoda. Mě do toho nikdo nemůže kecat. Ale teda doufám, že jako se sancem nic nebude, protože jak jsem si ho přivezla domů, tak jsem ho ještě teda neviděla žrát ani pít, tak mám ani trošku strach a pořád jenom tak jako sedí, ani moc nevyluze žádný zvuky, takže mám celkem o ně jako strach. Doufám teda, že mi dlouho aspoň vydržej, tak to by právě bylo všechno, já jsem je chtěla ukázat, nechci se chlubit, to jsem vám chtěla ukázat. Co je další příčinou, protože natáčím tak často, protože oni tady budou určitě řvát, když budu natáčet. Tak jo, to je pro dnešek bylo už opravdu všechno, tak se zatím mějte, čaj, Creeprasty s vámi, ještě děkuju za balíček a uvidíme se u dalšího videa.